zavřete na chvíli své oči. Zhluboka se nadechněte. Povolte ramena, bříško. Povolte také stisk svých zubů. A nasměrujte pozornost ke svému srdci. Uvědomte si tento prostor uvnitř vás. Toto místo, ve kterém dlí všechno. Jemně zhluboka nadechujte do svého středu. Jemný nádech do srdce. A v uvolnění výdech ze srdce ven. A s každým nádechem a výdechem uvolnění ve vašem těle zesiluje. Pocítíte vděčnost. Klid a ticho. Ticho. Tento vnitřní božský plamen bez plamene. Toto všechno a nic. Prostor plnosti a prázdnoty. Pojďte zde. Toto je vaše doma. Toto je to místo, které hledáme. Možná již po eony věku. Právě v tomto prostoru je vše. A ono ticho, kterým přirozeně jste, volá. A nejspíš je čas vzpomenout si, možná vzpomenout si na to, že jste zapomněli, dovolit ohni lásky, aby strávil veškerou iluzi a nechal odpadnout všechno to, čím nejste. Aby zažehnul svou skutečnost, pravost o tom, kdo jste, kdo jsme. A kéž se tak stane každému jednomu z vás, kdo uvnitř sebe cítí, možná slyší
jasné ano, pravdě, svobodě. Jasné ano, sobě. A právě tento hlas z nitra svolává, volá na kohokoliv z vás, kdo ucítí, uslyší. A protože cítím, že je čas ho následovat, s hlubokou vděčností jsem otevřela tento prostor a celým srdcem vás zvu k setkání po dobu 4 dní, 3 nocí na tuto požehnanou cestu otevření se, nalezení a vklouznutí, zabydlení se. Tam, co má tu největší hodnotu, a to je prostor ticha, klidu a spokojenosti. Na nádherné místo, ať vnější nebo vnitřní. A velmi se těším a děkuju za toto příležitost sdílet společně tento čas sebe. To nádherné, prostorné a nekonečné jedno, kterým jsme. Pojďme se potkat s tím, co celý život hledáte. Pojďme se navrátit zpátky tam, odkud jste vyklouzli. Pojďme se stoupit, rozkrýt to, co vám ještě jakkoliv brání v tom, aby tento sestup byl skutečný. Odhalit vrstvičky toho, co vám ještě úplně nedovoluje cítit sebe, cítit, ctít. Setkat se opět s tím, kde jste byli a čím jste byli, když jste byli malí. V základu je to tak snadné. Jen je třeba dovolit si neposlouchat mysl a nechat sílit tento prostor a tepat srdce. Protože skutečná láska je tady. Tady začíná a venku se odráží. Tady se rodí a venku se zhmotňují její plody, její odrazy. A čeká. A čekat bude jen na vás, kdy se pro ní rozhodnete.